Rozhodčí, si dáme, jo? Domácí pes, jo? Pojď, hlavy, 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 už jo, už jste tady. Jste na tom hřišti, pojdeme. Pojď, tím to je začátek, jo, pojď, pojď. Duši, duši! Duši, duši! Duši, duši! Duši, duši! Duši, duši! Duši, duši! Podrž, podrž! Golman, golman! Kde? Pepa! Duši, duši! Pro sebe! Jiný! Nevadí, nevadí! Nevadí, nevadí! Pojď, nevadí, nevadí! Pojď, nevadí, nevadí! Malinko, malinko, trošku. Dřív volné, jo, dřív volné. Pojď. Pojďte. Ano. Nevadí, dobře. Dobře, ale pojď. Pojď, se dobnáme. Si dáme míč, papi, jo, jeden. Já jdu, no. Běž. Zrovna se kopnu nejvíc za prdla, ne? Zada, zada, zada! Roztáhni to, tak, roztáhni to. Pojďme na to. Pojďte, pojďte, pojď, pojď se někdo za to! Zada, zada! Duši! Daj, Bibo! Zada, zada, zada! Za něj, Pepo, tak.
Tam si to, Pepo. Ty vole, ze zadu, ty vole, zase. Dobře, to je ono, dobře. Jdeme furt stejně, jo, jdeme furt stejně. Pojď znova! Hej, za
to! Zaujął nikt do żadu! Wojto! Dobrze! Wojto! To je čich! Hej, tady stejí, kutejí, Rikarde! Rikarde! Kutejí to samý, jo? To dáte ještě tři, vole, co? Pojde na! 56. minuta utkání. Gól na 2-4 dává hráči 8 po šáhy gól. Dík, ještě jeden a nemusím. Blázni, nedá ránu, vole, to jsou vidí, vole. Pravačko, vy? Jenom musíme to být pohrávat, a to Oju nemůže se úplně spolehat, že vyhraje úplně všechno. Se o tom bavíme, plno! Tady Lena může. Sám Vojto! Vojto, hej! Hej, vole, Karta! Dobrý, Vito! Nespadne! Důraz, pidlo, jdeme, pojďte se obrátit, pojďte do toho zápasu zpátky, pojďeme, Feri, pojďte, dobré, obdrží, to je ono, pojď, seš tam, pojď. Propadne to, pojď, čekaj to. Jo, čoličku, vole, když to za ně, za ně, jo. Pojďte si bavit. Bez, bez, bez! No, ty vole! Dobře, jdeme, znova! Hele, bacha, hajna. Nahoru! Prvný! Pojď to! Jdi radši, tady nahoře! Venčo, nahoře, venčo, nahoře! Ojo! Ale! Ale!
rozehrál rychle, pozor na to! Já se nabereme, jo? Hydra, to mi říká. Ušel, pekla se, ušel, pojďte. Každé, každé, radše! Kluci, dej, pojď, pojď! Jaký jasný, otáčej! Pojď, pojď, Josef, pojď, pojďte! Ty, udělá chybu, pojď, není, točí! Ještě pojď! Pojďte na ně nalíz! Rezové, bravuku, ojo! A půjde! Pojď, ojo, nechte je tam! Dane, taky, volnej! Hej! Neutočí se! Jindra, jsme domů! Dětičky domů! Domů! Yeah.
dává domácí, ty vole, tak jak to může být offside, vole. Pojďte nahoru, pojďte k sobě. Pojď, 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 pojď za něj, musíš. Furt není, kdo drží. Napovídaj. Kdo se díš? Lidu! Pojď nahoru. Lidu! Nechci napovídat. Rajo! Oži, pojď, pojď! Vajna! Teď, teď tam! Mezi, mezi! Dobře, dobře. Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď! Nebo zase, ne, takhle! Jení! Ty, pojď! Za ně, kapca! Nech tam vyrohoj do piči, ty vole. No. Co je to na hodně? To nemáte! To je ono, pičo! Jedeme velkáč! Pojď, jdeme! Tady kačera, jdeme! Pojď, jdeme! Na hřišti dává gól, rád číslo 6, to váš Dušan! Rád číslo 6, Tady kraj, hej, tady kraj, pozor.
Mezi jenom. Vacha duši. Dobrý, můžeš jít nahoru. Trojbo, výborně. A nemůžu to! Pojď mu, pojď. Pojďte nahoru, pojďte nahoru. Ne, nezočíte. Držím, on dávou kravatu. Pojď tam nahoru, pojď to vytáhnout. Ať ti jdu písne. Dobře. Teď. Dobře, tam. Nevadí, to pryč, je to pryč. Nalazte, nalazte, nalazte. Nalazte, nalazte. Dobře, srovnáme. Zase, Kubo, jo, agresivně, přeskoč. A jo, dýdej. Nevadí, to prýma, co zavolneme, zavolň, jo? Koukej do tý hry, už se nesledu, jo, veno. Aka! Vyžeš to! Signál, o kterém nevím. Ne? Já jsem koupil, nebo to nahráme, my víš co, ty vole. Pojď, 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 pojď,
Musíme spolu, vole. Aha. Se mu tam nechce, ale máš tak čestí dělat. Máme tři bloky. Když bíhá do hod, Pojď na to soucení! Je to velmi
Čekáme ještě míčí rád. Zpravu vodu, prosím vodu, dělej. Ano. Dobrý, Kubo. A pojďte, budu ty zadarky, zodpovědně. Odražené! Střídáme! Hej, střídáme! Teď si dáme, jo? Taký, pojď jít! Pojď to! Pojď to, pojď to! Beta, Čermi! Zrovna, jo, půjdeš! Počkejte, kurče, jo, vlastně. 12, 13, to nic? Míšo, ty máš pětku? 7, takže 7, ne? Čermi? 6, ne? Duši! Pando! Blíž! Běž za ním, běž za ním! Běž za ním! Dobře! Tak jej, tak! Pojď dáme zase na sebe, ale my! Pojď dáme! Opidlo, opidlo! Pojď dáme, slyšíme! Lada! Ema! Pokračuj! Udělá chybu! Krásný, jdeme! Dobře, na jo, offside, střídej, jo, střídej, offside! Teď, pojď, duší, pojď! Pojďme. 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 Pojďme.
Vojta, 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 Hraj, hraj ještě, furt hraj! Rozdávej! Dobře, pojď ho, pojď, pojď, pojď! Tady výborně, dobře, pan dom! Sám seš! Do nožky, do nohy jdem! Pojď to, pojď to, pojď to, pojď to, pojď to, pojď to, pojď to! Pojď to! Barva! Pudoj!
Počkej, Rudo. Aby to letělo na zadní tyč. Jdeš na hlavu. Jdeš na hlavu. Jdeš na hlavu. Jdeš na hlavu. To bude dovnitř, jo? To na tělo. Dva. Jo, jo. Zasekne. Hezký, vole. Já se z nich posteru. Co to vymyslej, tu? Hezký signál. Takže máte signály, máte dobrý signál. Čau. Čau. Nožička ze středy, jo? Já jsem se opravdu. Já jsem už vydělal, že budu zatím, že tak se